Děkuju. Tak jak už bylo zmíněno, já jsem se přihlásila s poněkud hybridním příspěvkem, který v sobě spojuje tyhle čtyři věci. Možná si říkáte, co to mám společného. To vám hned řeknu. Takže dneska vám budu povídat o knihovnách, o informační bezpečnosti, o občanské vědě a taky o metodologické gramotnosti. První otázka, kterou si můžeme položit, je, jestli k sobě vůbec knihovny a výuka informační bezpečnosti patří. Jestli je to vůbec téma, které by knihovny měly řešit, jestli je něco, co můžou udělat pro zvýšení, řekněme, povědomí o informační bezpečnosti a jestli můžou nějak ovlivnit to, jakým způsobem veřejnost nahlíží na informační bezpečnost, jestli můžou ovlivnit jejich chování v prostředí internetu. Podle výzkumů, které byly na tohle téma provedeny, se dá říct, že drtivá většina knihovníků tohle téma považuje za důležité a myslí si, že knihovna je místo, kde by se tohle téma mělo řešit. Knihovny jsou už dlouho místem, které není jenom, neprobíhá tam jenom půjčování knih, ale je to také, jsou také místem, kde probíhá řada vzdělávacích akcí. A informační bezpečnost je jedním z témat, které si můžeme často najít na vzdělávacích programech knihoven. Otázka je, jestli se informační bezpečnost v knihovnách učí efektivně, jestli se dá tento způsob nějak zlepšit, jestli můžeme najít způsoby, jak bychom mohli tento vzdělávací obsah uživatelům předat efektivněji, aby je to bavilo, aby si z toho odnesli co nejvíc. Teď úplně hrozným skokem přejdu k druhému tématu a já se na konci dostanu k tomu, co to má společného, nebojte. Druhým tématem, o kterém chci dneska mluvit, je občanská věda. Jedna z definicí je víc a ta nejobecnější by se dala formulovat jako aktivní participace jedince na vědeckém poznání. To znamená, že jedinec, který není vědcem, který je, řekněme, amatérem, je to člen širší veřejnosti, nemá nějaké zvláštní vědecké vzdělání, není to třeba ani absolvent vysoké školy, může nějakým způsobem participovat na vědeckém výzkumu. Může se stát, řekněme, součástí vědeckého týmu, může se podílet na sběru dat nebo jejich interpretaci, řekněme. A tímto způsobem může pomoct odborným vědeckým týmům tyto výzkumy provádět. Důvodů, proč se tohle děje, je spousta. Mezi ty nejčastější patří to, že v řadě oborů stojí výzkumy na sběru velkého množství vzorků, které několika člené týmy nestíhají sbírat a proto tyto rutinní činnosti často nechávají na dobrovolnících, kteří tímto způsobem pomáhají vědě. Dalším důvodem může být to, že vědecký výzkum je spojen s nějakým vzdělávacím záměrem. Občanská věda může být tím pádem vzdělávacím nástrojem, který pomáhá zvyšovat jednak povědomí veřejnosti o tom tématu, nebo také obecně jejich vědeckou gramotnost. Co je vlastně občanská věda? Tohle vypadá hrozně složitě, ale já vám to hned vysvětlím. Obecně se dá říct, že existuje 5 typů občanské vědy, a které se vzájemně liší v míře zapojení veřejnosti. Tam, kde je to ten křížek, tak to znamená, že to je činnost, kterou právě dobrovolníci vykonávají. Mezi nejčastější projekty, které můžeme najít nejčastěji, očividně, se řadí kontribuční a kolaborativní projekty, ty dva uprostřed. A jak vidíte, tak
To jsou projekty, ve kterých se dobrovolníci podílejí na nejmenším počtu činností. Kontribuční projekty, jak vidíte, tak tam činnost, která je vždy vykonávána dobrovolníky, je sběr dat nebo vzorku. Hned se dostaneme k nějakým příkladům. Kolaborativní projekt, tam jsou dobrovolníci zapojeni více, ti se kromě sběru dat podílejí také na jejich analýze. No a další projekty už jsou dost specifické, nejsou ani moc časté. Vlastně tady ty dva, co jsem zmínila, to jsou vlastně taková čistá občanská věda, řekněme. Tak, tady máme první příklad. Ornitologie je věda, která v podstatě občanskou vědu vynalezla, když se to tak řekne, protože je postavena na sledování ptáků. No a ptáci jsou všude, takže je potřeba velké množství lidí, kteří budou vědcům pomáhat sledováním těchto tvorů. No a tohle je projekt, který vznikl už v 90. letech. Za pomoci dobrovolníků monitorují pohyb ptáků. Astronomie je dalším příkladem, kde můžeme často najít občanské vědce. Je hodně populární mezi amatérskými vědci, řekněme. A projekt Galaxizu je projekt, který je postaven na analýze milionů fotek NASA vesmíru, které vlastně dobrovolníci analyzují. Tady vidíte, že určují tvar galaxie, barvu galaxie a tak dále. No a třetí koncept, který zmíním, než se teda dostanu k té syntéze, je metodologická gramotnost. Je to v podstatě typ matematické gramotnosti, jde tam o to, že člověk, který je metodologicky gramotný, vidí do práce s daty, je si třeba vědom toho, jaká zkreslení můžou nastat, ví, jakými procesy data procházejí a je tím pádem schopen lépe interpretovat vědecké výzkumy. Mně vždycky připadalo zvláštní, že se o metodologické gramotnosti nemluví v souvislosti s mediální gramotností, protože pro mě je to hodně propojené, kolik máme článků, kteří začínají slovy američtí vědci zjistili. Člověk, který podle mě metodologicky gramotný, je schopen tato sdělení interpretovat nesrovnatelně lépe než člověk, který není. Koncept, který bych vám tady dneska ráda představila, je v podstatě propojení občanské vědy a výuky informační bezpečnosti. Ten koncept je hodně, hodně konkrétní, pochopitelně se nemusí jednat jen o výuku informační bezpečnosti, může jít úplně o cokoliv. Jde vlastně o to, že když provádíte v knihovně výzkum, například řekněme, počítačové gramotnosti se zaměří na informační bezpečnost, nemusíte to provádět sami, můžete do toho výzkumu zapojit svoje uživatele. Můžete je v podstatě z nich udělat svoje spoluvýzkumníky. No a podíl na tomto výzkumu pochopitelně probíhal společně s výukou této metodologické gramotnosti. Všichni známe Bloomovu taxonomii, víme, že co si člověk sám vyzkouší, tak si nejlépe zapamatuje. No a pokud se uživatelé vyzkouší práci na vlastním výzkumu, budou vědět, jakými procesy procházejí data při výzkumu a budou vědět, jaké jsou limity výzkumu. Výzkum informační bezpečnosti, stejně jako ostatní projekty občanské vědy, je může naučit také víc o tom samotném objektu, což je informační bezpečnost. V zahraničí už probíhaly výzkumy, které se týkaly přírodních věd, které prokázaly, že pokud se dobrovolníci v projektech občanské vědy zapojují do těchto výzkumných aktivit, tak se nejenom, že zvyšuje jejich povědomí o tom studovaném objektu, to znamená, že pokud se zapojíte do projektu následování ptáků, tak pochopitelně se zlepší vaše poznávací schopnosti, co se týče ptáků.
No ale to není všechno. Prokázalo se taky to, že se mění v podstatě přístup těchto dobrovolníků k přírodním vědám obecně, k přírodě a k ekologickým otázkám. No a tohoto se dá využít tedy nejenom v oblasti přírodních věd, ale také v jiných. Myslím, že k výzkumu informační bezpečnosti se občanská věda zatím nikde nevyužívala. Nenašla jsem aspoň žádný takový projekt. Ale pokud to funguje na přírodní vědy, mohlo by to fungovat i na informační bezpečnosti. Takže v podstatě participací na jednom projektu můžete pomoct svým uživatelům zvýšit jak jejich metodologickou gramotnost, tak i jejich znalosti ohledně informační bezpečnosti nebo jakékoliv jiného projektu, který si vyberete. To je ode mě všechno. Doufám, že vás to inspirovalo. Pokud máte otázky, tak se ptejte. Děkuju. Já moc děkuji za milé uvedení. Dobré dopoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já dnes budu mluvit o self-publishingu, protože je to téma, které mě už nějakou dobu drží a hodně mě baví. Já si myslím, že publikovat je hrozně zajímavé a vlastně mi to trošku přivedla ta knížka, kterou jsme vydali se Zuzkou Teplíkovou, Úvodu citování. A od té doby se jako tak nějak zabývám tím, jak by to šlo udělat a aby to šlo co nejjednoduše, aby jsme třeba nemuseli být úplně vždycky vázaní na vydavatele. A tím jsem se dostal k self-publishingu. Možná si říkáte, proč self-publishing by měl být na konferenci o vzdělávání. Přijde vám to, jako, že to tam zapadá a asi myslím si, že vám dokážu, že ano, protože když se podíváme na to z pohledu informační vědy a informačních studií, tak vlastně to vzdělávání je nějaké velmi zjednodušení, těch definic tady bylo už na tohle konferenci hodně, ale podle mě je to nějaké předávání informací, znalostí jiným lidem. A samozřejmě na druhé straně musí být někdo, kdo ty informace chce přijímat, to je teď ještě docela důležité. A těch forem může být celá řada, může to být formou výuky, takže když já vám tady teď něco řeknu o vlastně možných publikačních systémech, tak je to také vlastně de facto vlastně, jak se rozvíjím a vzdělávám, takže výuka, frontální nějaké přednášky, frontální výuka. Určitě to může být formou ale e-learningu, můžou tady být nějaké konference, neformální setkávání, celoživotní vzdělávání. A určitě do toho spadá také publikování, protože tím, že píšete a publikujete nějaké věci, tak se musíte stát odborníkem, nebo mělo by to asi být ideální, že byste měli psát o tom, co znáte a co ovládáte. Tím pádem to téma musíte studovat a musíte se rozvíjet. Ale na druhou stranu vy ty informace snažíte předat, takže přes ty texty, přes ty vaše díla, přes ty vaše knížky, články vlastně rozvíjíte i ty ostatní. Takže tímhle tím si myslím, že to určitě ke vzdělávání patří a publikování tady má své docela důležité místo. Já jsem si tady dal poznámku nová média, protože tím, jak přišel internet, tak se neuvěřitelně zjednodušuju publikování. A Manovič vlastně definuje nová média, říká, že jsou to nové možnosti, že vlastně to přináší, že vlastně díla v dnešní době, které najdete na internetu, jsou z velké části jenom fragmenty, jsou to nějaké útržky, je tady nějaká modularita těch dokumentů. To znamená, že máte někde nějaké video, někde máte nějaký obrázek, někdo má nějaký text a vy můžete tyhle ty věci spojovat a vytvářet nová díla. Takže vlastně jsou ta díla variabilní, což se mi hrozně líbí a myslím si, že ve výuce se tohleto velmi často používá, že když jdete a děláte přednášku, tak a viděli jsme to tady mnohokrát, tak vlastně co povídáte, máte svůj text, pustíte to v nějaké video, vidíte někoho cizího a vlastně vytváříte takhle nová díla. A ten internet je v tomto velmi mocný nástroj, který nám tomu strašně moc pomáhá, usnadňuje nám to nejenom tím, že je to ta publikační platforma, ale zároveň si tady ty věci můžete třeba i vytvářet v různých online službách. Co se týká publikování online, tak vlastně máte spoustu možností. Můžete, dejme tomu, vzít dokument a vystavit to na svých vlastních webovkách nebo na nějakých webových stránkách, na někoho zpřízněného, kdo vlastně ty webové stránky má. A nebo si založíte blog a píšete nějaké texty na svém deníčku webovém.
A nebo dneska už se to posunulo do roviny videí, takže dneska je tady generace youtuberů a jsou to často celebrity, kterých se možná bojí i klasičtí vydavatelé a vlastně třeba i novináři, kteří v nich cítí docela velkou konkurenci. A je úžasné sledovat, jak youtuberi mají obrovskou moc, jak dokáží ovlivňovat lidi, jak dokáží přesvědčovat, že mají něco nakupovat, a je to možná další věc, o té se tady můžeme bavit, ale teď bych nějak tam odbíhal od publikování, takže určitě to tady několikrát zaznělo, jak youtuberi můžou ovlivňovat hlavně mládež a je otázka, jestli je to úplně dobře nebo ne. Takže blogy, nějaké videoblogy a podobně. Pak jsou tady větší systémy, věci na sdílení informací, protože mnohdy a ve firmách to třeba začíná být docela běžné, ale vlastně i v knihovnách. My jsme před vlastně na fakultě sociálních studií jsme taky zakládali vlastně nějaký, nebo jsme chtěli nějaký internet, nějaký interní systém, kde bychom mohli sdílet ty informace, které se pořád opakují. Přijde nový zaměstnanec a musíte ho pořád zaškolovat a přemýšlíte, jako pořád se mu musí věnovat. Tak jsme si vytvořili nějakou znalostní vlastně databázi, kterou máme na webu, neběží teda na Wiki, ale dneska je celkem běžné, že v těch vlastních institucích máte Wiki systém, nemáte z toho nějaký Wikimedia nebo nějaký vlastně jiný Wiki systém a tam píšete ty věci vlastně znalosti, které musí mít třeba ti lidé, kteří pracují na té pozici, aby se na to nezapomnělo. Často mnohé postupy zapomínáte, proč je děláte, takže je to taková nějaká znalostní databáze, slouží tomu spolupráci. Ale určitě jsou i různé Wiki systémy, které rozvíjejí třeba já nevím, obor. A tady bych zmínil, jsme knihovníci, tak teď jsme trošku obojový portál nebo Wiki systém Wiki Sofia, který vyvíjí UISK. Podle mě je to velmi dobře připravený nástroj. My jsme svého času vyvíjeli vlastně stále tu, vlastně tu Wiki máme, Wiki knihovna.cz. Myslím, že tam máme docela kvalitní obsah. Ale ta Wiki Sofia ten, tu Wiki posunula zase někam jinam. Je tam možnost také nějakého citování, UISK docela investoval na rozvoj tohoto systému. Takže třeba uvažujeme, že bychom ta hesla převedli na Wiki Sofia a podíleli se na rozvoji téhleté platformy, což mi přijde rozumné, ač mít dvě, když můžeme mít jednu úplně skvělou. Ale podobných obojových Wiki systémů je celá řada, máte třeba Wiki Scripta, což je takový podle mě vzor těch českých různých Wiki, to je z oblasti medicíny, možná to někteří znáte, kteří opravdu začali tu Wikimedii upravovat pro potřeby. A je tam vlastně verifikace hesel třeba vyučujících, používá se to ve výuce, stejně jako u nás. Takže určitě tohle je třeba pro inspiraci pro sdílení informací. Určitě zmíním projekt Seniori píší Wikipedii. Je tady na to workshop a určitě pokud budete mít čas, tak si na něj zajděte, protože si myslím, že je to velmi důležité nebo velmi zajímavé téma. Seniori mají, jak jsem tady včera říkal, mají spoustu znalostí a třeba přes tu Wiki se můžou velmi dobře vypsat, můžou vlastně předávat ty znalosti. Určitě tím přímým nějakým dialogem s nimi je to plně asi zajímavější. A mnoho těch seniorů to baví a v tom projektu nebo respektive v tom workshopu má být ukázáno, jakým způsobem se tady s tím, vlastně s tou Wikipedii pracuje a ze seniory, jsou tam nějaké metody, je tam ukázková nějaká lekce. Takže pokud můžete, tak na to běžte, myslím, že to bude zajímavé. Potom tady mám publikační systémy. Publikační systémy obecně slouží pro publikování různých druhů dokumentů, nejenom textu, ale třeba také, já nevím, zvukových záznamů, videí a podobně. Nebo třeba prezentací, možná znáte Slideshare nebo podobné typy publikačních systémů. Ale my se budeme spíš věnovat tomu textovému publikování v dnešní přednášce, to znamená, budeme se bavit o těch systémech, které umožňují publikovat opravdu ten psaný text, to znamená knížky, zejména se budeme orientovat na knížky. Co je to vlastně ten self-publishing? Self-publishing je, když si vydáte knížku vlastními silami, a to buď tištěně nebo elektronicky, to je úplně jedno, ale dneska se self-publishing více spojuje s tím elektronickým publikováním, s tím online prostředím, kde přece jenom to publikování je jednodušší a jsou na to nastaveny nějaké nástroje pro self-publishing. Určitě je to spojeno taky s prodejem, protože mnoho těch systémů má integrovány platební brány, takže vlastně můžete napsat knížku a nechat si vlastně za ně zaplatit, najít si kupce, kteří si ji koupí elektronicky, případně tištěně, a vy z toho máte nějaké peníze. Co je na tom dobré, tak je rychlost, protože vám vlastně stačí založit si účet, nahrát publikaci a hned můžete nabízet. To já samozřejmě, pokud máte napsáno, že to asi teda nejde. Ale ten publikační proces může být velmi rychlý. Samozřejmě otázkou je kvalita. Ve chvíli, kdy neprochází ta publikace tím recenzním řízením, tak doučuje tu kvalitu, jenom vy. A mnohdy se říká, že tady ty systémy self-publishingu často mají několik kvalitních věcí, ale zbytek je spíš balast, to je potřeba mezi tím rozlišovat. Takže ano, tohle to může být problém, ale mnohé služby nabízejí třeba placené recenze nebo nabízejí různé
různé třeba toho pravopisu za úplatu nebo stylistiky a podobně, takže ty služby kolem těch ubytačních systémů jsou a dají se využít samozřejmě za poplatek. Tady je vlastně ten proces publikování, jak vlastně probíhá. Nejprve ten se vytvoří text, potom by měl projít nějakou redakční úpravou, to znamená po odborné stránce, po nějaké stránce stylistiky, formátování a podobně. Pak dojde k vydání toho dokumentu, potom tady má propagaci, protože když vydáte text, tak musíte říct, že existuje, takže ta propagace je podle mě jednou z nejdůležitějších součástí toho vydavatelského procesu a potom je tam nějaká monetizace, nějaký ten zisk, který můžete z toho prodeje mít. A mám tady self-publishing proti tradičnímu publikování. Tak je to vlastně to, co dělá v těch jednotlivých procesech. Tak u toho tradičního publikování, tak samozřejmě autor vytvoří text. Ale pak dopředá vydavateli, který provede nějaké redakční úpravy, to formátování a tak dále. Potom ten dokument vydá, vydavatel je zodpovědný za propagaci, samozřejmě vy můžete propagovat to své dílo, ukazovat to svým známým a říkat mám to tady, ale ten vydavatel udělá nějakou kampaň, pokud je to třeba první stěžení dílo, které chce jako opravdu zviditelnit, má na to nějaké interní kanály, dostane to do těch vydavatelství, ta organické podobě to nahraje do těch různých online e-shopů a podobně. No a potom dochází na zisk a tady je to samozřejmě dělení, přičemž velká část těch peněz připadne vydavateli a ten autor má obvykle velmi málo. Začínající se dostanou třeba tak na 2-5%, ti, co už jsou jako přece jenom zdatní autoři, vývejka spolu, čiže tam ta procenta jsou někde jinde. Ale jsou to zkrátka nějaké provize z prodejů a tomu autorovi jde poměrně málo, ale nedostane to logické, protože velkou část té práce, která je velmi náročná, tak udělá ten vydavatel. U self-publishingu tam je to trošku jinak. Tam vlastně autor vytvoří text, potom si zajistí nějaké úpravy, může si zajistit recenze, platí si to všechno vlastně sám, samozřejmě ten dokument vydá, to znamená nahraje ho, nechá si ho vytisknout, potom ho musí propagovat, musí si zajistit nějakou platební bránu a nějaký portál, přes který bude vlastně docházet nějaké té monetizaci, no a potom ten zisk samozřejmě jde celý jemu, nebo možná se tam odpočítá nějaké poplatky třeba těm publikačním platformám, ale velká část toho zisku jde právě tomu autorovi, takže má s tím velkou práci, ale potom ty finance, které na tom vydělá, tak jdou jemu. Samozřejmě není to jenom o tom vydělávání, mnohdy ti vydavatelé nebo ti autoři vůbec nechtějí na tom díle vydělat, chtějí jenom rozšířit, takže jako ten zisk je tam spíš jenom, že se u toho self-publishingu hodně často mluví a že je to docela důležitá věc, ale myslím si, že velká část autorů ten self-publishing bere hlavně z toho důvodu, že chce prostě to dílo zviditelnit a vydat. Tady jsou důvody pro samopublikování. Vlastně první takový velmi zásadní důvod je, že vám to dílo nikdo nechce vydat. Že prostě ho odešlo té různým redakcím a to se týká třeba beletrie, že tam hodně často můžete vůbec slat několik vydavatelů, oni vám řeknou, jo, je to docela dobré, ale teď nám to nezapadá do redakčního plánu, sorry, máte smůlu. Jo, takže vlastně nechtějí vám to vydat. Nebo chcete vlastně vydělat víc peněz, nechcete se dělit s vydavatelem, tak v té chvíli se pustíte do self-publishingu. Chcete mít nějakou prestiž, že vydáváte díla, oni vám to nechce vydat, tak takhle můžete chvalit jeden díl za druhým a říkáte si, že jste slavný autor a vlastně vydáváte si je sami, taky možnost. Chcete si o tom svém díle rozhodnout sami. Tohle to bývá velmi častý důvod a budu seriózní, že vlastně chcete rozhodovat o tom, jak bude vypadat obálka, jak bude vypadat sazba. A znám spoustu hlavně lidí, kteří mají umělecké cítění, kteří říkají, že to ten vydavatel udělal prostě tak, jak to nechtěli, že to není ten jejich styl a že si to prostě chtějí dát všechno podle sebe, chtějí to mít všechno pod kontrolou. A další věc je vydat to dílo rychle. Víte, pokud vydáváte přes vydavatele, že to mohli trvat docela dlouhou dobu, takže tady prostě vezmete dílo, nahrajete na web a je hotovo. Já jsem si ještě dovolil vypsat nějaké výhody a nevýhody, nebo respektive nějaké srovnání publikování na vlastních webech a na publikačních platformách. Ve chvíli, kdy máte ten vlastní web, tak rychlost vydání, tam je to o tom, že nahrajete ten soubor někam na web a v podstatě ho zpřístupníte. U té publikační platformy tam se zaregistrujete, uploadujete ten soubor, dáte ho zveřejnit, takže vlastně poměrně obě dvě varianty jsou docela rychlé. Co se týká nákladů na publikování, tak u vlastního webu je to nějaký hosting, který musíte platit, případně nějakou doménu. U publikační platformy tam většinou můžete si zaregistrovat zdarma, nahráváte věci zdarma a potom se vlastně vám, nebo potom vám jdou ty provize z toho prodeje, respektive z těch prodejů se stehne nějaký poplatek těm publikačním branám. Některé služby umožňují také to, že vám
to prostředí pronajmou za nějakou částku a potom veškerý zisk potom k vám už se vlastně neřeší nějaké další provize a podobně. Takže de facto pronajem té platformy je další možnost. Potom jsou to redakční úpravy na vlastní webu, tam asi vám to můžete udělat jedině sami, tam nemáte většinou moc šance. U publikačních platform tam obvykle ty služby jsou placené. Ne všichni je nabízejí, ale je to docela náročné, když se na vás pak obrátí x autorů, kteří chtějí tyhle ty služby, tak většinou to ne všichni úplně pokryjí, takže to ne úplně všichni tady ty publikační platformy nabízejí, ale u některých to najdete. Propagace, tak na webu, tam na vlastním webu musíte propagovat sami, je to prostě na vás, do toho hození. U těch publikačních web, oni přece jenom dokáží třeba ty věci dát do těch různých e-shopů a dokáží tomu dát tím, že jsou třeba hodně navštěvované, hlavně to platí u těch mezinárodních webů a publikačních platform, tak přece jenom se o nich ví, takže můžete se tam třeba zviditelnit na nějakých těch pozicích a podobně. Zase to zviditelnění obvykle něco stojí. Potom je tam vlastní prodej, pokud chcete na svém webu, tak ano, samozřejmě můžete, ale je tam potřeba si najít nějakou vlastní brámu nebo nějak prostě dořešit prodej třeba přes posílání peněz na účet. Dobírka, kterou ale teď docela jako by zrušil EET, protože tam potom musíte registrovat ty platby, takže to není úplně jednoduché. A u pobytační platformy tam je to, tam obvykle nějaká ta platební brána je, takže platíte třeba kartou přes PayPal nebo přes něco podobného, takže tam toho neřešíte. Propojení s knihkupectvím, tam musíte sami do těch knihkupectví potom, a teď myslím ty virtuální, posílat ten dokument a domlouvat se, jestli vám ho zveřejní, což taky není úplně samozřejmost. Oni obvykle jednají spíše s těmi velkými vydavateli a tady na ty jednotlivce, na lidi, kteří si vydávají sami ty věci, tak moc jako i do těch svých e-shopů dávat nechtějí, protože zase tím trošku jako kladou důraz na tu kvalitu, aby tam nebyl úplně kdokoliv v těch e-shopech a nevydávalo se tam cokoliv. U publikačních platform tam to většinou je dáno tak hlavně u těch mezinárodních, že se to potom rozesílá do těch velkých e-shopů. Někde je to zdarma, někde je to za poplatek, zase závisí na tom, co je to za službu. No a potom statistiky, tak na vlastní webu si je vedete sami a na publikační platformě obvykle máte velmi podobné analýzy toho, co se prodalo, kde se to koupilo, v jaké zemi a podobně, nějaké mapy třeba, vizualizace, takže je velmi dobře zpracováno. Pokud budete chtít publikovat, tak asi zásadní je vytvořit nějaký text. A spousta lidí moc řeší, jestli to bude, jak moc to bude hezké, v čem to mají udělat, jaký mají využít sázací program. A tady bych možná z vlastní zkušenosti doporučil, moc na to nehleďte, prostě ten text nějak napište klidně ve Wordu, uložte ho jako PDF a prostě ho nabídněte. Nebo na tu kvalitu dneska jakoby na tu sazbu moc lidí nehledí, plně důležitý ten obsah, a když je obsah kvalitní, tak i tu vizuální podobu jakoby minou. Samozřejmě, když ten text máte i hezký a je kvalitní, tak je to úplně ideální varianta. Pokud si budete více hrát, tak doporučuju LaTeX. Já jsem, když jsme teďka zkoušeli sázet nějakou učebnici pro střední školy, nějaké pilotní verzi, tak jsem se rozhodl, že se budu sázet sám, protože jsem nemohl najít žádného volného člověka, který by mi to byl schopen vysázet. Tak jsem si hrál s LaTeXem, použil jsem tady tu online službu Overleaf, která se mi moc líbila, hrál jsem se s tím večerech asi celý měsíc, takže mi to vzalo hodně času, ale na druhou stranu byla to úžasná zkušenost, že vlastně v těchto věcech se dá velmi dobře sázet i docela rozsáhlé texty. Samozřejmě musíte se naučit nějaké příkazy a podobně, ale je to velmi jednoduché, myslím, intuitivní, na webu je strašně moc nápověd, takže když se s tím chcete hrát a chcete se naučit něco nového, LaTeX je věc, kterou doporučuju. Potom samozřejmě můžete používat i různé ty profesionální programy na sazbu, ale to už je spíš věc, do té musíte proniknout, je to třeba InDesign, Word nebo Coil, je velmi populární, případně Microsoft Publisher, možná znáte z balíku Office. No a potom musíte řešit, v jakém tom formátu ty knihy budete vydávat. Tady asi nejčastější je samozřejmě PDF a EPUB, dva nejrozšířenější formáty pro e-knihy. Pak třeba to může být mobil nebo čistý text. Je pravda, že spousta těch publikačních ben umožňuje, když máte třeba Wordovský dokument, tak aby se převedl do nějakého z tohohle formátu, nebo který vlastně podporuje ta služba. Takže třeba Kubu má možnost nějakým způsobem převádět Word do EPUBu, který podporuje, když se říká, že ne úplně vždy se to podaří, takže je potřeba s tím potom třeba ty texty různě upravovat a podobně. Jinak mám tady nějaké programy jako Sigil, který jsem zkoušel, který jsme zkoušeli před 2 lety na workshopu na letní škole. Zase velmi zajímavý a jednoduchý program, který si můžete nainstalovat a dělat něm EPUBy. No a pojďme k tomu asi nejzajímavějšímu, co můžete využívat za nástroje. Ještě tady mám funkcionalitu, vlastně když se podíváte na publikační platformy, tak obvykle umožňují registrovat se, spravovat dokumenty,
Můžete tam ty dokumenty, můžete v nich nastavit, jestli je budete prodávat nebo je budete nabízet zdarma, což u mě třeba ty zdarma věci i ten nějak limitují, že jsou tam nějaké speciální podmínky. Máte tam vlastně platební bránu, nějaký e-shop, přes který se prodává, anebo se ty věci nabízejí. Potom tam jsou velmi podobné statistiky. Já jsem tady mluvil třeba o mapách. Třeba klubu má možnost zobrazovat nějaké jakoby, mapy a jsou tam vyznačeny v té části světa, se ty vaše věci prodávaly. Ještě možná důležitá věc, pokud budete prodávat do těch zahraničních, nebo pokud budete nabízet přes ty zahraniční portály, tak určitě asi v češtině moc neobstojíte. Je potřeba mít tam ty věci anglicky, protože ty české věci se úplně moc jakoby globálně prodávat nebudou, což je logické, ale většinou se doporučuje mít ty texty v angličtině, kdy potom můžete mít jako dopad na celý svět a ty prodeje můžou být zajímavé, když máte zajímavé téma. Potom tam umožňují často i tisk vytištění jakoby telefonické verze, je to často propojení s nějakou službou, která umožňuje digitální tisk a potom vám to může přijít domů jako klasická publikace, což může být zajímavé. Exporty do e-shopu a pak jsou tam ty věci, právě ta pomoc tou sazbou grafiku, recenzní řízení a tak dále. A teď už ty slibované služby, Kubu Writing Live, což je vlastně služba, kterou provozuje společnost Kubu, což je kanadsko-japonský vydavatel. Oni vlastně dělají čtečky, jakoby e-inkové čtečky a nabízejí právě formát EPUB. Oni mají v té nabídce, nebo aspoň to píší, mají přes 5 milionů titulů, což je docela slušné číslo a vlastně prodávají do 190 zemí světa, což už jako je docela široké spektrum zemí. Je pravda, že některé služby třeba se omezují jenom na vybrané trhy, nebo respektive nemůžete tam třeba publikovat Češi, ale musíte publikovat právě třeba listy jenom třeba z Ameriky, Velké Británie nebo z vybraných zemí, což je docela limitující, ale tady to Kubu to nemá, tady můžou opravdu publikovat dokudy, včetně České republiky. Jinak podporují EPUB a vlastně jako jedni z mála řeší nějakou ochranu dokumentů, takže si můžete označit, jestli chcete, aby ty dokumenty byly chráněny DRM nebo ne, jo, ochranou proti nadálnímu stažení. Tady jsou to nějaké provize, pokud budete využívat 70%, jestli ten první jde autorovi a ten druhý údaj jde tomu té publikační platformě, přičemž ty zvýhodněné verze většinou bývají udělány tak, když máte tu cenu nastavenou v rozpětí asi od 2 nebo 3 dolarů do 10 dolarů, tak potom je tam ta výhodnější sazba. Oni zase chtějí, aby se ty věci prodávaly, takže vás nutí nasadit nižší cenu a tím pádem vám dají vyšší provize. Ve chvíli, když si nasadíte vyšší cenu, tak vám dají ty provize menší, už méně výhodné. Často je to spojeno s tím, že mají výherní právo na vydání těch dokumentů, to znamená, nemůžete ty věci nabízet někde jinde, což zase není případ téhleté platformy. A většinou vlastně elektronická verze musí být o 20% levnější než tištěná, což je taky jedna z podmínek, aby vám dali tu výhodnější provizi. Tak, druhá služba, Nukepress, možná znáte vydavatelství, určitě znáte vydavatelství Barnes & Noble, které má zase Nukové čtečky a oni taky mají vlastně systém pro self-publishing, vydávají vlastně, jak, nebo můžete snad vydat jak elektronické knihy, tak i tištěné knihy a vlastně oni nabízejí i možnost vlastně přímo editace toho textu přímo v tom jejich systému. Bohužel do toho není zapojeno české, nebo nemůžou tam publikovat lidé z České republiky, takže spíš jenom, protože to existuje. Tahle služba je v zahraničí hodně populární. Další službou je Kindle Direct Publishing, to je asi jedna z nejznámějších a nejvíce využívaných, protože ji provozuje Amazon. Amazon má svůj vlastní e-shop a má od roku 2007 tu publikační platformu KDP. Já, když jsem se začal zajímat někdy v klimatu 2010 o e-knihy, tak jsem se tady na tuhletu službu díval a moc mě zaujala, ale pak mě právě trošku jako neúplně přesvědčilo, že respektive oni zase neumožňují prodávat z České republiky, respektive myslím, že to jde, ale musíte mít ten text v angličtině, že češtinu prostě nepodporují, že tam to je dáno tím jazykem spíše. No a potom tady máte zase nějaké provize, přičemž pokud chcete tu vyšší, tak musíte splnit trošku více podmínek, které asi teď nebudu zdržovat, ale jich tam poměrně hodně. Potom jsou to byly takový ti velcí, klasičtí vydavatelé, potom tady mám spíš takové ty alternativnější, nebo které vlastně vznikly mimo ta velká vydavatelství, vyloženě cíl na self-publishing a jednou z těch společností je
nebo jednu z těch služeb je Hulu, což je jedna z nejstarších. Ona vznikla někdy v roce 2002, svého času byla velmi populární. Je pravda, že v poslední době ten zájem o té služby upadá, je to možná tím jejich rozhraním a možná trošku složitostí. Nicméně ta výhoda, proč tady lidé stále publikují, je ten poměr provizí 90-10, což je výhodné, a hlavně pokrývají více než 200 zemí světa, což je docela slušné číslo a v podstatě de facto je to celosvětové publikování. Jinak tady ta společnost nabízí právě ten přesun těch publikací do jiných e-shopů a tahle ta služba je nabízena zdarma. Oproti třeba Amazonu, který právě chce tu výherní licenci, abyste splnili, abyste dostali tu vyšší provizi. Další služba je Smashwords, což je hodně nová služba, ona je asi 10 let stará, ale v poslední době rychle roste. A je to jedna z nejpopulárnějších. Když se podíváte na webu, tak se o ní hodně často diskutuje a hodně lidí využívá. Zase mají poměrně zajímavé provize. Pokud jim dáte výherní licenci, tak můžete dostat až 85%. Jinak oni umožňují i online konverze do různých formátů, takže když tam právě nahrajete třeba iPad nebo OLED, tak oni to potom dokáží exportovat do těch dalších formátů. Oni nabízejí různé formáty publikování, takže když tam vidíte vstupní iPad a výstupní iPad, je to spíš, když máte z Wordu, tak vám to převedou do iPadu, aby v tom bylo trochu jasno. Ale v podstatě podporují všechny tady ty, ještě myslím, jich tam víc těch formátů, a tady ty 4 stěžení tam mají. Jinak Lulu třeba nabízí možnost jakoby těch placených služeb, ty recenze a podobné. Smažovec to úplně nemá, ti opravdu jedou jenom na to, že vám to vydají, respektive si to můžete nahrát tam tu publikaci a nabízet, a k tomu vám nabízejí spoustu návodů, jak si třeba editovat text a podobně, ale nemají tam ty placené služby. No potom mám Google Play, s tím mám osobní zkušenost, protože tam jsme taky nahrávali naši knížku Úvod do citování, a tady musím říct, že třeba v českém prostředí se nám úplně nepodařilo ty věci jakoby moc prodávat, v českých zemích se moc jakoby zatím knihy nekupují, nebo aspoň přes Google Play. Nevím, jestli to dáno, možná to Google Play je docela rozšířený, takže možná jejich platební politikou, nebo nevím, čím to je, možná, že byla vysoká cena, těžko říct. Nicméně Google Play má velkou výhodu v tom, že má za sebou docela pokročilou analytiku, takže velmi sleduje, kdo kdy odkud koupil. Je to dáno tím, že mají Google Analytics a vlastně ho používají tak na ten prodej knih. A myslím si, že je to jedna z nejlépe jakoby sledovaných služeb, kde máte opravdu pokročilé statistiky. Můžete si tam sami vytvářet ceny, můžete nastavovat do různých zemí, je to zkrátka docela velmi zajímavý nástroj, ale je pravda, že můj největší problém byl tu publikaci vystavit, protože ve své době, asi před těmi 3 lety, to zajímalo tak složité, že jsem zapomněl nějakém kroku něco zakliknout a ta knížka pořád se nenabízela, pak jsem na to přišel z nějakých helpů a nápověd, takže bylo to složité, ale je pravda, že to rozhraní velmi zjednodušili v poslední době. Tak, a pak tady mám nějaké možnosti v Česku, protože asi kromě Google Play, tak můžete tam samozřejmě používat i nějaké ty další služby, ale možná je lepší se podívat, jestli co pod nějaké podobné služby máme v České republice. Tady máte jednu možnost využít vydavatele. To znamená nabídnout tu svoji publikaci těm vydavatelům, aby vám je vydali samozřejmě na vaše vlastní náklady. Obvykle to vydavatele na svých stránkách nemají, ale dělají to. Ty ceny můžou být různé. Můžete si zaplatit recenze, můžete si zaplatit to klasické vydání, vystavení do e-shopu, ale musíte jít ty věci nabídnout a musíte říct, že to chcete vydat pod vlastními náklady, pak jsou ochotní. Ale jako ty jednotlivce oni moc nemusí, protože to stojí moc času. Potom jsou to K-knihy, to je jedna vlastně ze služeb, kterou jsem objevil teď nedávno na webu, a je to vlastně, oni nabízejí právě jednu z těch placených podpor, oni vlastně fungují jako vydavatelství, kdy vám umožní si ty věci publikovat jakoby sami na vaše vlastní náklady, takže jeden z těch příkladů těch, a ne těch velkých vydavatelů, ale opravdu cíleně, že vydávají vaše věci, podporují různé formáty, umožňují vlastně distribuci těch knih na různé e-shopy v Česku, což je docela zajímavé. Mají ale výherní distribuci, to znamená, když to vydáte u nich, tak už nikdy jinde nemůžete ten dokument publikovat, a obvykle se k vám dostane nějakých 25 až 40% z ceny, takže oproti těm zahraničním je to docela velká provize.
No a já si tady potom přiřeju svůj vlastní systém, respektive citace, kterou jsme vyvinuli službu Publicado, kterou jsem na několika fórech prezentoval a možná ji znáte z toho pohledu knihovního, to znamená, že vlastně umožňujeme knihovnám, aby zobrazovali vlastně ve svých knihovnách časopisy a knihy. Ta služba je zaměřená na odbornou literaturu, protože je tady Iridin, který dělá beletry, je tady Feus a Flexibus, kteří dělají učebnice a myslím si, že ta odborná literatura tady není úplně pokrytá, že tady v těch knihovnách ta česká docela chybí. Samozřejmě nějaké věci najdete v webskou e-books a v dalších, ale jsou to spíš fragmenty. Takže jsme se rozhodli, že uděláme nějakou platformu, kde budou moct čeští vydavatelé nebo kdokoliv bude moct vydávat nějaké knížky, časopisy, zborníky, cokoliv odborného. A teď se zrovna domluváme, že bychom jakoby nabídli, nebo že vlastně děláme, obcházíme vydavatele a přesvědčujeme, proč je to bude u nás publikovat a daří se nám to u časopisu. Kde v této chvíli máme už nějakou nabídku časopisu a můžete vlastně, pokud jste knihovna, která má citace pro, tak si můžete vlastně domluvit, že dostanete vlastně ty časopisy, je tam asi 30 titulů, které můžete mít zdarma pro své uživatele. Z různých oborů. Ale pojďme se vrátit k self-publishingu, protože my umožňujeme jim přímý prodej v této platformě a vlastně rozjíždíme právě ten self-publishing, protože si myslím, že třeba je spousta vyučujících, kteří si chtějí vydávat své vlastní knížky svou vlastní cestou a to je možná zase příležitost v knihovnách ukazovat, že tady takové možnosti jsou. Vlastně Publicado má jednu velkou výhodu, že podporuje PDF, to znamená opravdu vám stačí napsat ten text ve Wordu, uložit do PDF a prostě ho nahrát na platformu a začít ho nabízet. Tady je jenom důležité, aby to PDF mělo textovou vrstvu. Ve chvíli, kdy to máte scan, tak vlastně se přicházíte v tom systému o spoustu funkcí, protože máme k tomu aplikaci, kde můžete označovat texty, kde z těch textů můžete citovat, což je velmi zajímavé. A kromě té mobilní aplikace se dají ty věci číst i na webu, protože jsme použili technologii Flowpaper. Pokud chcete zobrazovat PDF a chcete alespoň nějak zabezpečit na webu, tak Flowpaper doporučuji. Je to sice placené řešení, ale velmi efektivní. Takže můžete, dejme tomu ten časopis, vydáváte knížku, tak ji nahrajete, nebo tak nám ji pošlete, my nahrajeme v této chvíli do Publicada, připravujeme rozhraní, aby to mohl uživatel dělat sám. A tady je důležité, že vlastně ten uživatel si zaplatí roční poplatek a pak veškeré provize, bezpětně tam máme 97% těch provizí jde autorovi a 3% jdou na platební bránu, protože z každé transakce se platí docela velké poplatky provozovatelům těch různých platebních brán, tak vlastně tohleto vám z té platby strhneme, ale zbytek jde těm autorům. Jinak připravujeme, protože si myslím, že nabízet takovýhle systém bez nějaké podpory, bez právě recenzování, bez nějaké jazykové úpravy je asi, jakože jo, může to fungovat, ale my chceme, aby ta služba byla komplexní a těm lidem pomáhala, takže připravujeme i právě nějakou placenou podporu publikování, kdy si můžete zaplatit třeba sazbu a vlastně teď dáváme dohromady tým lidí, kteří to budou dělat a jsme domluveni nebo domluváme se třeba s různými vydavateli a s lidmi na volenoze, že by nám s tím třeba pomáhali a že bychom jim vždycky jakoby přehodili tu možnost, aby vám pomohli ten dokument nějak vysázet a připravit. Takže to je, co se týká Publicada. Jinak myslím si, že self-publishing je určitě výzva. Pokud chcete publikovat, tak určitě je to jedna z možností. A na druhou stranu musíte dát opravdu v úvahu to, že ve chvíli, kdy se do toho pustíte, tak to bude všechno na vás. Že vám s tím většinou to nepomůže, že to zkrátka budete hození. Takže je opravdu na vás, jestli do toho chcete jít, anebo raději zkuste tradičního vydavatele. Já jsem někde četl na nějaké zahraniční diskuzi nebo na nějakém zahraničním webu, který doporučoval, který mluvil o self-publishingu, tak říkali, že nejlepší je vydat 10 knížek tu tradiční formou a potom zkusit publisher a self-publishing, abyste viděli, o čem to je. Já si to úplně nemyslím, možná jednu bych zkusil, ale zase i ta má zkušenost, že jsme si vydali tu vlastní knížku. Je pravda, že jsem trošku ten publikační proces znal, ale na spoustu věcí jsem sice přicházel postupně, ale pak mi vlastně přišlo, že je to docela jednoduché. A třeba nedávno se na mě obrátila nějaká paní, že by chtěla vydat nějakou publikaci a že vůbec neví, jak si zažádat o ISBN, jestli bych to mohl zařídit. A jsem říkal, to je velmi jednoduché a řekl jsem jí, co vlastně to všechno obnáší, že vlastně jenom napsat do náhradky a získat to ISBN, tak vlastně byla velmi překvapená a říkala, že neví, proč jako to jde spoplatní, ale že za, když nevíte, tak většinou ti lidé ostatní na tom chtějí vydělat, tak nabízejí ty placené služby.
Takže self-publishing si myslím, že je výzva. A pokud máte nějaký text, zkuste ji publikovat, možná uspějete, možná se stanete známými. A určitě si myslím, že pro knihovny je to také výzva, protože knihovny by právě mohly těm svým vyučujícím děti třeba vydávat alternativně. A pořád si myslím, že knihovny jsou tady od toho, aby pomáhali v rámci té otevřené vědy lidem nejenom z jejich výzkumy, ale také z prezentace jejich výsledků. Takže abyste znali i nějaké jiné možnosti, než vydávat přes tradiční vydavatele. Jsem poličný pro všechny, kdo mají co sdělit ostatním, takže sdílejte. Má poslední výzva. Díky za pozornost. Takže dobré ráno, jsem ráda, že i po včerejším barcampu a neformálním programu jste dorazili na tento blog. Já bych se s vámi chtěla podělit s našimi zkušenostmi z VUT, co děláme vlastně pro doktorandy, zejména i mladé začínající akademiky, ne na poli informačního vzdělávání, ale na začátku chci zmínit, co děláme třeba i s jaké máme služby. Úplně první je vlastně otázka, kterou si ta vysokoškolská knihovna i naše vlastně položila, je proč vlastně bychom se měli zaměřit na tady tu cílovou skupinu, proč bychom se měli zaměřit na ty doktorandy a začínající autory, kromě nějakých dalších důvodů, že si budujete ty dobré vztahy s budoucími vědci, kteří pak můžou být na těch pozicích, které vám mohou pomoci, tak tady jsem shrnula nějaké ty základní důvody. Nevím, jak je to třeba na humanitní školách, kde jsou ti studenti zvyklí prostě psát texty v průběhu celého studia, to nemusí úplně platit, ale na té technické škole těm vlastně doktorandům opravdu chybí ty zkušenosti s psaním odborného textu, s publikováním a tak dále. Například na fakultě architektury je vlastně doktorské studium poprvé, kdy oni píší nějaký odborný, smysluplný text. Jo? Že, takže máme tam i takové fakulty, kde opravdu ti doktorandi jsou první zkušenost s nějakým vědeckým publikováním. Druhá věc je ta, že těm vlastně doktorandům chybí ta podpora, že třeba ti školitelé prostě na ně nemají čas nebo sami úplně pořádně neví. A my jsme se vlastně chytli tady té příležitosti, že proč by to nemohla být zrovna ta knihovna, kdo jim prostě dá tu pomocnou ruku, oni za to budou vděční, budou mít dobré vztahy se svými uživateli a tak dále. Další ten důvod je ten, jak už jsem říkala, nemají třeba zkušenosti s psaním odborného textu a i když ho mají, tak třeba vůbec neznají ten proces toho publikování, jak to vůbec chodí, co je třeba udělat a tak dále. Proč by to měla být zrovna knihovna, která se těmto mladým začínajícím autorům věnuje? Jednak protože my teda za ně nevymyslíme ten obsah, to už je třeba opravdu jejich otázka nebo pomoc těch školitelů, a my třeba rozumíme té formě. Takže i o tom, o čem budu mluvit, tak my hodně se zaměřujeme v těch svých vzdělávacích aktivitách na tu formální stránku, protože je to opravdu to první síto, na kterém třeba ten jejich text může vypadnout. Další věc, proč je to třeba, proč by to měla být knihovna, nebo proč by se knihovna měla pustit tady na to pole, je to, že máme přehled o těch různých zdrojích, kde oni můžou čerpat. Nevím, třeba na tom VUT je to tak, že na tom bakalářském, magisterském stupni opravdu ti studenti si vystačí s těmi skripty, které jim předepíše ten vyučující, moc o nějakých jako e-zdrojích neuvažují, o databázích, takže vůbec ani třeba neví, že tady ty možnosti jsou, maximálně si vyhledají něco na Google a my vlastně ta knihovna, která tady na tuto oblast se zaměřuje, sleduje, to taky můžeme ukázat, ale tady máte spoustu prostě dalších výborných zdrojů, kde můžete najít informace a inspiraci. A další ten důvod může platit, nemusí, závisí taky na knihovně, na jejím personálním zabezpečení, ale vlastně my knihovníci jsme třeba na rozdíl od těch akademiků ti, kteří mají čas těm svým uživatelům věnovat, máme tu vůli, prostě chceme jim pomoci. Tak. Nejdřív, jak jsem říkala, se zmíním i trochu o tom, co děláme mimo to informační vzdělávání, tady na tom poli té podpory toho publikování. Vlastně redakcím z VUT nabízíme tu službu, že jim vlastně uděláme
analýzu toho jejich časopisu, protože ty časopisy samozřejmě se snaží proniknout do těch velkých důležitých databází, do Web of Science, do Scopusu, a my jim prostě děláme analýzu, prostě zanalýzujeme jim ten jejich proces, stránky, redakční radu a tak dále, a dáváme jim prostě doporučení, co by měli změnit, aby se do tady těch databází skutečně dostali. Stejně tak děláme třeba analýzu publikační činnosti jednotlivých vědců. Naše knihovna univerzita, my se hodně zaměřujeme na podporu open access a publikování v open access, takže každý rok za posledních pár let se nám daří z toho rozpočtu té univerzity alokovat nějaké peníze na právě podporu publikování v open access. Potom se snažíme jak kdyby šířit, dostávat mezi ty akademiky, doktorandy informace, které si myslíme, že by měli znát, takže jim pomáháme, třeba dáváme informace o tom, jak funguje to hodnocení vědy, výzkumu, jak už jsem říkala, hodně se zaměřujeme na ten open access, můj kolega Honza Skupas je na tomto poli velmi aktivní, například jsme vydali i pro vlastně akademiky, doktorandy nebo kohokoliv z VUT, vyloženě příručku Open Access na VUT, jak to prostě funguje u nás, jen tak kolega, spoluautor publikace Open Access v České republice, takže na tomto poli jsme hodně aktivní, opravdu ty informace v té knihovně, na stránkách, na portále, ti autoři získají, znají už to jméno toho mého kolegy, takže ví, na koho se obrátit. Jako ostatní knihovny jsme zaznamenali problém predátorských časopisů, takže jim dávám i nějaké informace, nějaké doporučení o tady tom. Tady určitě nejsme tak daleko jako třeba kolegové z Kůku, na jejich materiál často odkazujeme, kteří na tomto poli asi jsou jako na tom nejlepší. A v poslední době jsme se hodně zaměřili na propagaci autorských identifikátorů. To je takové jako naše teďka téma, kterému se chceme intenzivně věnovat, dostat to mezi ty autory, proč by to měli používat. Podařilo se nám ve spolupráci s CVISem, což jsou informatici, konečně dosáhnout toho, že si můžou ty identifikátory přidat na své vizitky a tak dále. Takže to je vlastně oblast, které se teďka hodně intenzivně věnujeme a snažíme se vymyslet nějaké strategie, jak to k těm autorům dostat a jak je donutit k tomu, aby to opravdu, jak jim vysvětlit, proč by to měli používat. Tak teď už k tomu informačnímu vzdělávání, že jsme na semináři týkající se informačního vzdělávání. Samozřejmě pro ty své uživatele, pro akademiky, doktorandy, studenty pořádáme nějaká pravidelná školení. Tady jsem vypíchla ta témata, která jsou nějak spjatá s tím publikováním. Tam, že jsem si všimla, že v tom abstraktu bylo něco i o tom novém školení Moodle, tak to úplně to nesouvisí jako s publikováním, ale vlastně ukazuje to, že ta knihovna se může zaměřit tady v té UT cílové skupiny nejen na podporu toho publikování, ale třeba právě pomoci jim i s tou výukou. Na nás se obrátili právě moje doktorandi, kteří prošli těmi našimi kurzy, tak se na nás obrátili s žádostí, jestli bychom nemohli udělat školení právě o tom, jak tvořit ten e-learningový kurz v Moodle, takže jsme samozřejmě tady to nabídky se chytly, takže nově teďka nabízíme vlastně pro doktorandy a akademiky vlastně seminář prakticky o tom, jak tvořit e-learningový kurz. Tady jenom takové doporučení pro vás, kdybyste vlastně cokoliv podobného chtěli nabízet, jasně stanovit na začátku tu úroveň, pro koho je to určené. Že my jsme měli požadavek toho, aby to bylo opravdu, vlastně to zadání bylo opravdu školení pro doktorandy, kteří s tím prostě začínají, a ve výsledku nám tam přišlo víc akademiků, kteří v tom už jako nějak dělají, a bylo to takové jako těžší, že tam byla jedna ta skupina, která je zkušená, a pak ti úplně začátečníci, takže účelkoliv jasně prostě stanovit na začátku, komu je to určené, a případně ty
udělat třeba i na nějakým, že si říkali, že jim dáme nějaký prostě dotazník, pokud jste jakože co už děláte a prostě podle toho, jak oni odpovědět, jim říct, doporučujeme účast nebo případně nějakou individuální konzultaci. Takže toho je teďka taková nějaká naše nová nabídka. Kdyby vás to případně někoho zajímalo, tak se můžeme pak třeba pobavit, jakým stylem jsme to pojmuli tady ten seminář, ale to už jsme trochu jinde od té publikační činnosti. Potom pro ty doktorandy máme předmět, který se jmenuje citování ve vědecké praxi. Jak už z názvu vyplývá, je to hodně zaměřené právě na citační problematiku a to, co, s čím je to spojené. Já si myslím, že ta citační problematika s tím publikováním souvisí teda velmi, velmi těsně, je to prostě s tím spojené, musí ti vědci citovat, citace je prostě první věc, na kterou se ta redakce podívá, jestli to máte dobře a tak dále. Toto je předmět, který probíhá přímou výukou, snažíme se do toho zapojit i nějaké jako hry, nějaké interaktivní aktivity, aby se to ti studenti skutečně naučili a opět se vracím toho stejně jako o tom Moodlu, je to vlastně i ta podpora té jejich výukové činnosti, protože v té zpětné vazbě se kolikrát třeba objevilo to, že někdo byl rád za ty aktivity, co jsme ukázali, že to sami používají už ve své výuce, takže nebojte se her a tady takových prvků ani s doktorandy a staršími studenty. Ta hlavní věc, o které teda tady chci mluvit, je kurz, který se jmenuje Vědecké publikování od A do Z, který je teda opravdu skutečně zaměřen přímo na to publikování. Omlouvám se všem, kteří třeba o tom kurzu už slyšeli na nějaké jiné konferenci, třeba na ECILu a tak dále. Doufám, že tady bude někdo, kdo o tom neslyšel, takže to pro ně bude něco nového. Tento kurz, jak už z toho názvu vyplývá, se vlastně věnuje tomu procesu toho publikování. Je to kurz, který vyučujeme formou e-learningu, případně máme e-learning doplněný nějakými přednáškami, to se liší opět podle fakult. A už se pojďme na něj teda podrobně podívat. Cílem toho kurzu je vlastně provést ty doktorandy tím životním cyklem té tvorby a publikování toho článku. Ať oni prostě ví, jak to prochází, jaké kroky by měli udělat, prostě být jim tím průvodcem. Ti studenti si v ideálním případě, většina z nich přitom v tom kurzu pracuje na svém článku, který skutečně píší, takže my jsme jim opravdu takový průvodci, můžou si to vyzkoušet na nečisto. My doufáme, že v tom kurzu prostě vychytají případné nedostatky a doufáme, že vlastně pak mají mnohem větší šanci na to, aby byli skutečně ten jejich článek, aby skutečně vyšel. Jak už jsem říkala, ten kurz je e-learningový, případně je to doplněné nějakými semináři. Tady ta forma je, si myslím, pro ty doktorandy velmi vhodná, ten e-learning, případně nějaké ty semináře, protože jim to dává velkou vlastně volnost v tom, odkud, kdy studovat. Víte, že ti doktorandi mají prostě spoustu jiných povinností, spousta z nich je třeba i někde na stáži, takže tak ho můžou v klidu studovat. My ještě navíc ten obsah celého kurzu jim zpřístupňujeme celý naraz, takže si to můžou i procházet, dalo by se říct, v libovolném pořadí, nicméně mají tam dané nějaké termíny na úkoly. Ten e-learning ještě vlastně vám umožňuje dát tam různé, jako mám to opravdu hodně variabilní, ten obsah, jak tam máme nějaké základní textové opory, tak nějaké doplňující odkazy právě na nějaké videa, tutoriály a tak dále, jsou tam diskuzní fóra, kde můžou ti studenti diskutovat a tak dále. Ovšem k tomu e-learningu hodně se nám objevuje v té zpětné vazbě u těch kurzů, na těch fakultách, kde je to skutečně jenom e-learningově, že by ocenili občas i nějaký teda jako živý seminář, prostě vyjasnit si nějaké věci, takže i na těch fakultách, kde ta přednáška není, tak zvažujeme to, že teda jim nabídneme nějakou možnost zúčastnit se seminářů. Tady ten obsah, co teda je v tom učíme, vidím, že mi tam vypadly hned první téma, to byly kreativní techniky pro
pro vlastně tvorbu toho tématu. Takže my se snažíme kdyby kopírovat ten proces, takže nejdřív si prostě pomocí třeba těch kreativních technik si nějak specifikujete to téma, kterému se chcete věnovat. Potom si k tomu najdete nějaké odborné zdroje, takže tady máme ty kapitoly o těch databázích, o discovery systému a tak dále. Ty zdroje samozřejmě musíte nějak ocitovat, s čímž vám mohou pomoci citační manažery, pak musíte ten svůj text dát mu nějakou tu příslušnou formu, musí to mít nějaké náležitosti, nějakou strukturu, musí to mít dobře napsaný abstrakt a tak dále, takže to je ta další kapitola. Pak jim teda vůbec vysvětlujeme, jak probíhá, jak to probíhá v těch redakcích, těch časopisů. Samozřejmě je třeba zmínit i nějaké autorskoprávní aspekty, právě zaměstnanecké dílo, kdo co může podepisovat s vydavatelem a tak dále. Potom, když už mají jak kdyby ten text hotový, tak si vybírají ten časopis právě tak, aby bylo hodnocen, my za to dostali nějaké riff body a nakonec jim dáváme nějaké tipy k té propagace těch výsledků vědecké práce, takže děkuji Martinovi za předchozí příspěvek, možná můžeme tam zařadit i právě nějaký ten self-publishing. Takže tohle je to, co my je v tom kurzu učíme, vlastně nějaká, třeba už by vás napadla možná nějaká jako další témata, která by se jim mohla hodit, ale ty si myslíme, že jsou třeba pokryté už na těch nižších stupních, to je opravdu ta příprava toho článku, mají těch témat je, myslím, 10 nebo 11, takže 11 týdnů toho semestru, takže to tak akorát vychází. V některých těch kurzech jsme ještě doplňují takovou další věc, a to je to, že si ti studenti hodnotí ty úkoly mezi sebou navzájem. Toto jsme udělali z toho důvodu, že jednak ti doktorandi také budou vést nějaké práce, takže ať si vyzkouší, jaké to je psát hodnocení, ať prostě si vyzkouší to kritické oko na práci někoho jiného. Ale zejména jsme to zařadili z toho důvodu, že vlastně už to tady i padlo, že learning by doing, že se nejvíc jako naučí a nejvíc pochopí ten proces, jak to probíhá v té redakci, když si to sami vyzkouší, když se sami vyzkouší být v roli toho recenzenta, že opravdu vidí, že to je náročné, že prostě si budou všímat těch chyb. Pak další ten hlavní důvod je to, že oni se vlastně na těch pracích těch svých spolužáků vlastně všimnou víc těch tím, jak identifikují ty chyby u toho druhého, že si třeba víc uvědomí ty vlastní chyby a poučí se z toho a tak dále. Vidíte, že ta reakce na to je dobrá. Tady opět taková doporučení z praxe, když k tomu přistoupíte. My tím, že to jsou doktorandi, tak jim dávám opravdu velkou volnost, jak jsem řekla, celý obsah mají od začátku, jsou tam termíny na nějaké úkoly, ale už jsem jim nedala ty termíny na to hodnocení. Jo, že to měli prostě otevřené v celém tom semestru a pak byl jako problém schánět ty lidi, odepisovat těm, psát těm studentům, ještě musíte hodnotit prostě tady ten úkol a tak dále. A vlastně, když jsem to řešila potom s těmi absolventy kurzu, tak říkali, že dát prostě i jasný termín tady na to hodnocení. Tak já jsem, když jsem se jich ptala, jestli to pro ně nebude náročné, že v jednom týdnu budou mít nějaký jiný úkol a zároveň hodnocení, tak říkali, že ne, že to bude lepší. Tak vyzkoušíme příští rok a uvidíme. Tady jsou nějaké zmínky z toho hodnotícího dotazníku, který používáme. Vidíte, že ti doktorandi si to opravdu váží, že jak už jsem zmiňovala, chybí jim ta podpora z té strany těch akademiků, jsou rádi, že jim prostě knihovna nebo někdo ukáže, jak to funguje, získají tam nějaké nové zdroje a tak dále. Že oni v tom kurzu můžeme mít i autor, teda i doktorandy, kteří už někdy publikovali, ale každý si tam něco najde. Jako tady ti, co třeba už publikovali, tak minimálně se získají informace o nějakých nových zdrojích nebo o těch informacích té propagaci. Propagace. Tak a tady je jenom takové chlubení se cizím peřím. Já některé ty své absolventy sleduju na těch vědeckých sociálních sítích, jak teda na tom jsou, jestli se jim daří publikovat a tak dále, tak vidíme, že se jim to publikovat, že se jim to daří a že snad je to i díky té naší podpoře.
Tak já vám děkuju za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak za ně budu ráda. Ano, Jiří.